Podíváme se tady na zprávy. Jo. Nepřerušujte zavírání dveří vsunováním končetin. Používejte na přerušení zavírání výhradně ovládací tlačítka. To je do výtahu. Jenom se bojím, že když je tam vsunování končetin, že si hodně lidí neuvědomí, že to znamená strkat tam tu nohu jenom, aby se nezavřely dveře. Ty dávejte pozor, to Brno. Recidivistka přistižená při krádeži v Brně sdělila policistům, že má právo krást, protože je celý život na mizině. No to je jedna zpráva z Brna, podívejte na druhou. Fanoušek Brna se na hokej v Pardubicích domáhal vstupu na fotbal. Jo, na hokeji. A další si chtěl odnést dveře od toalet. To Brno je v pohybu nějak. Polský kněz poučil věřící, co chce k jídlu, až jim přijde po Vánocích požehnat. Jsi udělal takovou objednávku, asi cukroví. Thajský chrám zůstal prázdný, testy u mnichů odhalily pervity. To je furt takhle, hele. Ono je to, ještě jednu dávku mi dej. No, taky pěkný. Francouzská bageta se dostala na seznam kulturního dědictví UNESCO. To myslím, že je zasloužený, já s tím souhlasím. Francouze vyhodili z práce, protože nebyl zábavný. Nyní vysoudil odškodné. A víte, proč nebyl zábavný? Protože se odmítal účastnit firemních večírků. Skandál. A tohle je moc hezký. Ahoj všetci, ponukáme požičky všetkým vážným lidem, který můžu platit za velmi přijatelnou úrokovou sazbu. Pro viac informací nás kontaktujte. A potím je Policia Slovenské republiky. Dobrý den, máme zaujem, ozvíte se nám na čísle 150. To by bylo všechno.